studio uvádí. Je polovina dubna roku 2013 a jaro se snad ještě neprobudilo. Přesto se na letišti aeroklubu z Braslavice sjíždí přes 80 závodníků na bezmotorových letadlech větroních. Sešli se zde lidé trpící celozimním abstiákem po létání, a tak zde vládne příjemná a kamarádská atmosféra. Jako dozadu, tady jako dozadu. No. Dneska si vymysleli Čáslavy měření ILSu, takže bohužel na prvním briefingu se představují pořadatelé s letovými informacemi a počasím. Máte prosím vás někdo nějaký dotaz? Nepijte alkohol s bratrama Jugama, jsou strašně nebezpečný. Kultr přišel pozdě z krámu, má malé černé puntí. Komisaři tisknou závodní tratě a každý pilot si je pečlivě prostuduje. Po briefingu si závodníci transportují letadla na startovní rošt na Prahu vzletové dráhy. Do vyhlášení prvního startu zbývá necelá hodinka času a každý ze závodníků jej využívá jinak. Provádějí kontroly a leštění strojů, zadávání tratí do navigačních přístrojů a map. Doletí. No ty to natáčíš vyloženě, aha. Hele, tak po včerejší noci asi žádnej teda. No, jaký jsou plány na dnešek? Jaký jsou na dnešek plány? Plány jsou doletět aspoň. Ty plány? Doletět. Startovní pole je seřazeno a pomyslný klid na letišti ruší jen napjatý pocit, kdy to vlastně ten ředitel pískne. Spolu s meteorologem Horácem si vymění posledních pár jenom 16, dnů jako a povel do rádia. Bylo i víc. Jako jediný asi kde nejvyšší sucha. Příprava na start a jedem. Starty vlečných, světrní na laně, přistání vlečných, to je grandiózní podívaná, jakou neuvidíte ani na ruzini. A jsem na řadě i já. Zapojit lanu, napnout a start. Ani všechny stabilizátory světa nemohou uklidnit start z travnaté runway. A mezi tím, co já se dochvívám, je na řadě i Rudolf a další piloti. Vlečná letadla nás nemilosrdně opouštějí ve výšce 600 metrů nad zemí.
Volné větroně se houfují jak akvarijní rybičky v několika málo stoupavých proudech a společně čekáme na otevření časové brány. Prolétnutím této brány nám vlastně začíná závod. Alespoň zde, na začátku, je termika velmi slabá a dohlednost špatná. Piloti se po rádiu svolávají do skupin a řeší taktiku následujícího letu. Chvíli ještě kroužím a čekám. Zdá se, že ve směru letu na Vlašim se lepší počasí a tak proletávám ránou a vyrážím na trať sám. Těšit se na sluníčko a na stoupáky. A tak oproti těm, kteří vydrželi v houfu a počkali, marně hledám nějaký stoupák ke své záchraně. Rozhoduji se přistát do pole na plochu bývalého letiště ve Vlašimi. Jen co otevřu kabinu, vysoko nade mnou se prožene houf nablízkaných křídel. To zamrzí. Mně už jen zbývá, jako dnes mnoha dalším, kteří ten den nedoletěli, zavolat si pro transportní vůz a počkat na odvoz. Ten den se sváželo velmi dlouho do noci. Ale musíme přiznat, že byly i lepší dny, které slibuje například dvojice malého a velkého rosničky z pojízdné budky. Auta vyjíždějí opět na start. Startovní rošt roste před očima za usilovného přispění směny aeroklubových pomocníků, za což jim patří závodnický dík. Doufám, že jako včera. Tak jsi mě ptal, tak to mu doletěl. Tak co, jak to dneska vidíte vy? Tak dneska to je jasný. Velmi dobře. Jako horší než včera to bez určitě nemůže. Ředitel závodu velí první start, ale je tu i první Luďkovo přikázání. Nedělejte nehody. Dělá to strašný průser a strašně mi to sere, protože jsou to mraky papíru k vyřizování. Tak pozor, chlapci. Letět, přistát, žádný nehody. A kdo uteče, ten vyhraje. Známý heslo maršála Kutuzova. Celý roj kluzáků se dnes vydá na disciplínu dlouhou přes 300 km. A tak je ve tvářích závodníků vidět nejenom těšení, ale i otazníky. Jak doletím? Jaký to dneska bude? No, doufejme, že to bude lepší než včera. Fronta oto červený, první těžký, fronta oto červený. Opět jsem na řadě se startem. Vibrace na startu si v porovnání nijak nezadají s vibracemi při startu raketoplánu. Utrhni.
Kroužíce pod mraky letadla vyčkávají na otevření časové brány. Dnešní úžasné počasí umožnilo příjemný let jako po nebeské dálnici s nádhernými vyhlídkami na probouzející se krajinu. Nastává čas příletů domů. Časoměřiči pečlivě zaznamenávají čas přistání. Letiště se plní přistávajícími letadly. Letadla se k letišti přibližují nestejnou rychlostí a i v nestejné výšce. Jejich řazení na přistání poskytuje hezkou podívanou. Po závěrečné disciplíně se domácí letadla uklízí do hangáru a před hospodou se peče prasátko. Poslední večer nám zpestří průlet turboletu ze zeleného aeroklubu a část závodníků jej zdraví mexickou vlnou. To nadšení. Potom už jen přátelská zábava a postání u prasopeku s nádhernou vůní pečeného. Druhý den dopoledne činovníci aeroklubu vyhlašují vítěze. Tak a po třetí, nebo dneska po čtvrtí sem bude na první místo Ivan Harašta. A odpoledne, to už nám po závodnících a kamarádech zbyly jen stopy v trávě. Příští rok tedy opět naschledanou ve Zbraslavicích na letišti.